Ve čtvrtek 19. května 2022 se v domově důchodců v Tmavém dole konala zahradní slavnost. Jak dlouho jste připravovali tuto akci? Tuto akci jsme připravovali už asi 2 měsíce dopředu, než se to všechno sehnalo a zorganizovalo, takže asi 2 měsíce dopředu. Jaký vliv má toto zpestření programu na vaše klienty? Já si myslím, že pozitivní, oni mají tyhle ty akce hrozně rádi, takže si myslím, že je pozitivní. Jak se vám líbí tato akce? No úplně jsem nadšená. Já nemohu moc mluvit na vás, ale to je paráda, to je pro nás takový povzbuzení. Líbí moc, je to tady pěkný. Hrajou krásně a prostě je to tady úžasný. Jaký je program pro dnešní den? No, úplně nejsem takový moderátor, ale před chvilinkou jsme viděli klienti ze stacionáře z Trutnova, kteří tady měli krásné vystoupení, budou tady ještě zpívat, potom tady vystoupí mladí hasiči z Malých Svatoňovic a bude tady taková kategorie boubelek, trošku starších žen, který tady předvedou se taneční vystoupení. No a u toho hlavně, proč tady jsme, protože ty naši dědečkové a ty babičky si tady sednou, dají si něco dobrýho, potěšejí se, že vidějí i svých blízký a známý, protože vidím, že je tady hodně jejich příbuzných, kteří sem přijeli a já bych řekl, že to je úžasné. Jaké jiné akce pořádáte? Kromě tyhle zahradní slavnosti ještě chystáme šipkovanou, pak si myslím, že je odpolední opíkání a v září tam si myslím, že je taky nějaká jakoby slavnost ukončení léta. A Vánoce bude rozsvícení stromečku, máme ještě akce Hvězdárna Upice k nám chodí, dělá přednášky, teď ještě přijedou děti z Trutnova vystupovat, takže si myslím, že do konce roku máme akcí hodně. Že někdy to, co zpívá, sentimentálně zní. Nakonec přejeme všem zdejším seniorům hodně zdraví. Pro televizi JS Kristýna Kůnová.